Řeknu nám to takhle. Ta zoo je ten trezor. A to je zoo. Zoo je trezor. Zoo je trezor, kámo. To si říct na začátku a... Co je ta věc, Co je ta věc? To je zoo je jedna věc, na které mi opravdu záleží. To je zoo je axolotl. Axolotl je jediná věc. Všechny moje věci, kámo. Vy to nechápete. Mám si všechny moje věci, kámo, ale chci tam sám, protože já tady riskuju život. Kvůli axolotlovi. Ty si děláš srandu. Kámo, čemu ti axolotl? Kámo, k čemu ti axolotl? K čemu? Ten axolotl je jediná věc. Jediná věc, na které mi opravdu záleží na celém světě. Tu, kterou mám ještě v srdci. Kdybych neměl axolotla, tak ani nemá smysl žít. K čemu ti axolotl? K čemu ti axolotl? Tady nejde o axolotla. Tady jde o to, co ten axolotl zobrazuje. A co zobrazuje? Ten axolotl, to je jediná cesta, to je jediná památka. Jak získat nazpátky Marii. Ne, zopakuj to, tak to. Vyšel jsi dobře. Řekni to ještě jednou. Vyšel jsi mě. Kámo, ty tweakuješ. To jsem nečekal, je dobrý tip. Vy to nechápete. Nedějte si z toho srandu. To prostě to není ke srandě. Jako za mě to je ke srandě. Zabij ho, Mete, co děláš? Zabij ho, však na tebe kouká. Běž do něj. Nejde do nás. Já nám seker kouká. Kámo, ne. Kde? Dělej. No, dej mu. Nice. Zabij ho. Kopni mu štít. Taky pojď. Už ho nezabijejte. Dost. Jako proč? Přišli jsme už o dost lidí. Od Solskýho, tak nemusíme přijít o další život. A však ten je proti nám. Však je proti nám. To je jedno. Co to povídáš? Teď to je jedno už, ne? Když jsme po všechno jsme přišli. Nevidíte to sami? Marie? To není možné, ty jsi byla celou dobu proti nám?